nazýval, tak jsme byli pod agenturou Pragokoncert. A tu agenturu vedl doktor František Hrabal. A jednoho dne si zavolal několik hudebníků, zpěváků a řekl nám, že se připravuje anticharta, že chce, abychom se k tomu vyjádřili a přednesli to dalším kolegům, kteří budou pozváni do divadla hudby. Takže já byla z těch, kdo potom četl ten blábol, který jsme všichni podepsali. My, umělci z oblasti zábavného umění, se plně a v celém rozsahu připojujeme k provolání československých výborů uměleckých svazů za nové tvůrčí činy ve jménu socialismu a míru. Jsme rozhodnuti dát své nejlepší schopnosti, vědomosti a talent do služeb umění schopného ještě více obohatit a zpestřit život v naší socialistické vlasti. Nebudu jmenovat ty ostatní, ať si to každý vyříká sám, ať se s tím každý srovná sám. Ale pravda je, že když jsem slyšela, že se začali kolegové vymlouvat, že podepisovali prezenčku. Řekněte mě, přece prezenčka se podepisuje při vstupu a nikoli při odchodu. Takže všichni věděli, že podepisují ten blábol, který já jsem tam přednesla. Nerada na to vzpomínám, protože hluboce se za to stydím, že jsem to udělala. Ale víte, já nebyla takový hrdina jako Marta Kubišová. Já jsem to nedokázala. Já jsem věděla, že když řeknu, že ne, tak budu mít šmitec a nebudu zpívat. Už tak jsem to měla docela ohraničený, protože můj první muž utekl na západ a já jsem nesměla vyjíždět za hranice, tak jsem byla ráda, že zpívám aspoň doma. Eventuálně v nějakých těch lidodemo státech. Tak jsem se bála. Byla to zbabělost, strašně se za to stydím, velice se za to omlouvám.